Slovanie. Po třetí jste na jaře vyhráli, což vás posunulo na třetí místo. Podali jste i nejlepší výkon v jarní části sezóny? Jednoznačně. Trošku nás, po výborném začátku nás trošku srazila ta první branka, kterou jsme dostali. Naštěstí jsme do poločasu vyrovnali a ve druhé půlce si myslím, že jsme byli jasně lepším mužstvem. Měli jsme tam šance samozřejmě, no a byl hrozně důležitý třetí gól v tom oslabení. Pak jsme ještě mohli minimálně 2-3 góly přidat. Bohužel v závěru tady ta branka, ale podali jsme výborný výkon. Také po druhé jste otočili vývoj utkání po té, co jste prohrávali. Jak vás tohle to těší? Těší mě to hodně, protože hrajeme týmově. Dneska jsme hráli opravdu jako mužstvo opět. A k těm třem bodům a k tomu nasazení jsme ještě přidali dneska herní kvalitu. Jaký vliv měl na výkon Sparty v tom dnešním utkání Bořek Dočkal? Já myslím, že velký. I když samozřejmě byl to jeho první zápas po dlouhé době, on od listopadu nehrál zápas, trénoval s náma, ale byl to on, kdo ty balon dokázal sklidně podržet, taky se nevyvoral chyb, ale to nic nesnižuje výkon těch ostatních hráčů. My jsme hráli výborně všichni. V posledních 30 minutách vám to pořádně zkomplikoval Lukáš Štědina, když dostal červenou kartu. Byl to hodně zkrát? A tak samozřejmě, že do toho souboje mohli jít trošku jinak, ale těch zákroků na obou stranách bylo tolik. Byla to hloupost. Poslední věc, vnímal jste tu pozitivnější atmosféru na tribunách tady na Letné? Prosím? Jestli jste vnímal tu pozitivnější atmosféru, která tady byla na Letné? Tak já jsem tvrdil pořád, že my potřebujeme hrát, že nemá cenu vůbec se tím zabývat. Potřebujeme hrát, potřebujeme vyhrávat a potom samozřejmě fanoušci budou fandit. My jedeme do Liberce, máme doma Plzeň a Olomouc a pokud budeme takhle hrát, tak ti lidi přijdou znovu a budou fandit zase. No. Díky za rozhovor. Já děkuji.